Tak, dobrý den, my vás tady vítáme společně s kolegou na dalším českém webináři společnosti Global Software. Dnešním tématem tohoto webináře je ekonomická optimalizace konstrukčních prvků v programu RFM6. Je to nové téma, které dřív jsme v našem programu neměli v předchozích generacích, tak doufáme, že to pro vás bude dneska zajímavé. Tak, moje jméno je Petr Michal a v tomto webináři budu mít za úkol odpovídat dotazy vás, kdo jste právě teď online. Vaše dotazy můžete klást prostřednictvím té lišty prostředí GoToWebinar, které máte většinou po vaší pravé straně obrazovky. Tam je rubrika Questions. Ty dotazy můžete psát pomocí chatu, ne pomocí teda textu. A my, tedy já, na ně budu odpovídat. Pokud by se sešlo víc dotazů, které nestihneme odpovědět během toho webináře, tak vám potom odpovědi pošleme dodatečně e-mailem. Stejně tak, kdo z vás tento webinář sledujete potom nahraný, tak můžete dotazy posílat na adresu, kterou vidíte vlevo, to znamená info@global.cz. Tak to je ode mě na úvod všechno a já předám slovo kolegovi, který ten webinář připravil a bude vás jim provázet. Dobrý den i ode mě. Vítejte v našem webináře. Teďka už asi můžeme deaktivovat kamery, aby jsme zbytečně nezabírali váš výhled. Tak. Takže dnešní webinář se bude zabývat addonem optimalizace. Tento addon je určen k tomu, abyste dokázali, nebo aby vám to usnadilo, volbu třeba ideálního tvaru nebo použitých průřezů na konstrukci podle zvolených cílových kritérií. Takže začneme úplně s takovým jednoduchým příkládkem, na kterém si ukážeme ty postupy, jak to vlastně funguje. Následně už přejdeme ke složitějším příkladům a zmíníme se také o novém optimalizačním algoritmu, ale to až později, takže jak jsem říkal, na začátek úplný základ, takže máme takovýhle příklad. V podstatě se jedná o konzolu, která je na jedné straně vetknutá. My tam přidáme posuvnou podporu. Poloha té podpory bude parametrizována a náš cíl je vlastně zjistit optimální polohu tak, aby byla na tom nosníku minimální deformace, ať už na konci nebo mezi podporami. Takže jakým způsobem se to dá v programu udělat? Takže já se už přepnu do programu. Tady máme tu konzolu. Já přejdu do vlastností toho prutu. Vytvořím tady nový uzel, který umístím pro začátek třeba do 20% jeho délky. Teďka vytvořím uzlovou podporu, která bude posuvná a která vlastně bude umístěná v tom uzlu. Takže takhle vypadá ten náš model. Aby bylo možné to optimalizovat, tak my musíme zadat vlastně globální parametr, který nám bude říkat, v jaké poloze se ta podpora momentálně nachází. Takže nazveme si ten parametr X. Buď bychom mohli pracovat se standardními délkami, ale aby to bylo trošku přehlednější, tak já přepnu se na relativní délky, takže budeme tu polohu, nebudeme to zadávat v metrech, ale budeme to zadávat v procentech. Tak dám sem třeba 30 a uvidím, tak potvrdím. Nyní musím ten parametr přiřadit tomu uzlu, takže otevřu si vlastnosti uzlu a tady, kde se nastavuje vzdálenost toho uzlu od počátku, tak tady to už kliknu na šipku, rozbalím si to a z toho menu vyberu globální parametry a vyberu v
té tabulce tady ten náš parametr a potvrdím. Tak, vidíte, že teďka tady přibyl takový žlutý trojúhelníček, který nám vlastně symbolizuje, že obsah toho pole teďka je řízen tím parametrem. Tak, zavřu to, vidíte, že ta podpora nebo ten uzel teďka přijal tu hodnotu, která je nastavena v tom parametru. Pokud já ji tady zase upravím, tak a kliknu na použít, tak opět se nám ta podpora posunula. Takže model jsme si parametrizovali, takže můžeme přejít k nastavení té optimalizace. Já otevřu dialog základní údaje, kde si nejdříve musím tu optimalizaci zapnout. To je to tady dole, optimalizace a odhad nákladů. Dám potvrdit. A teď se nám zpřístupnila možnost v menu výpočet, nastavení pro optimalizaci. A když to otevřu, tak je tady několik, ještě jsem zapomněl na jednu věc, takže ještě zpátky. Ještě se musíme vrátit do těch globálních parametrů, protože my musíme tomu parametru říct, že ho budeme optimalizovat, takže místo hodnoty tady nastavíme optimalizace. V tu chvíli nám to zčervená, protože tady nemáme zadány nějaké okrajové podmínky, to znamená meze pro ty hodnoty, takže dejme tomu, jaká je vlastně minimální nebo minimální vzdálenost té podpory tady od vetknutí, tak dejme tomu, že můžeme klidně začít na nějakých 20%. Asi ten příklad je takový jednoduchý, takže se dá lehce odhadnout, že ta podpora třeba bude někde, já nevím, ve 2/3, ta optimální poloha píše dál. Takže můžeme zvolit tady začít od 20 a dejme tomu do 90% té délky. Takže budeme hledat rozmezí 20% až 90%. Pak tady musíme nastavit přírůstek, to znamená, v jakém kroku se nám bude měnit ta poloha, takže nastavím jedničku, takže začne ta optimalizace s hodnotou 20%, pak 21, 22, 23 a tak dále, než se dostane do 90, což nám program spočítal na nějakých 70 kroků. Takže nyní to můžu zavřít a konečně můžu jít do toho nastavení té optimalizace. Tady je několik věcí, kterým se musíme věnovat. Tak za prvé je tady vpravo jsou hodnoty pro optimalizaci. Tady nám vlastně na základě toho parametru se nám tady spočítali vlastně počet možností. Tady tomu říká mutace. Kdybychom to chtěli upravit, tak můžeme tady odsud se přesunout do těch globálních parametrů. Nejdůležitější, co musíme udělat, tak je zvolit vlastně cíl té naší optimalizace. Je tady na výběr několik možností, je tady celková hmotnost, vektorový posun, deformace prutů, deformace ploch, náklady, CO2. A lze tu parametrizaci nebo tu optimalizaci stáhnout také na nějaký z těch globálních parametrů. V našem případě použijeme vektorový posun, případně mohli bychom ještě použít deformaci prutů, v tohoto příkladu to vyjde na stejno. Tak, pak je tady optimizátor, což je vlastně u složitějších příkladů může nastat situace, že těch možností, těch mutací už je příliš mnoho, takže pokud zvolíme počítat všechny mutace, tak už to může trvat opravdu dlouho. Takže z toho důvodu jsou tady algoritmy, které
nám umožňují ten počet toho, té doby výpočtu zkrátit. Tak, pak je tady ještě hodnota, vlastně kolik z těch mutací spočtených se nám uloží. Standardní nebo výchozí hodnota je 20 nejlepších variant, což asi je dostačující, můžeme to ponechat. A aby se nám ta optimalizace vlastně spustila během výpočtu, tak je potřeba mít tady ten checkbox zapnutý. Tak, takže nyní už můžu přikročit k tomu výpočtu, takže dám OK, spočítat vše. Nyní program bude postupně počítat ty jednotlivé varianty. V tuhle chvíli počítá první z těch 71 variant. Během chvíle nám tam naskočí i čas. Vidíme, že těch 71 variant nám bude trvat 11 minut. A tady už nám naskakují vlastně ty v danou chvíli nejlépe vycházející varianty. Zatím máme spočteny 3, takže všechny jsou v tom top 20 a můžeme vlastně sledovat, jak se nám tady ta podpora posouvá a tady, jak nám pro každou další variantu se mění ta cílová hodnota nebo jak se to vlastně vyvíjí. Tak, já to teďka přeruším, aby jsme to nezdržovali. A přepnu se do modelu, kde to už mám spočteno. Takže tady máme vlastně tu vítěznou variantu. To optimum vychází na 72% vzdálenosti nebo délky toho nosníku, kde vlastně ta cílová hodnota vychází 0,2. Hned za tou, hned poté následují vlastně vedlejší pozice 71 a 73, kde vlastně také vychází ta hodnota 0,3. Můžeme když tak ještě si zapnout víc desetinných míst, tak vidíme, která vlastně přesně kolik vychází. No a čím vlastně se vzdalujeme od té optimální polohy, těch 72%, tak tím nám vlastně ta deformace narůstá. Tak, takže já se vrátím zpátky do prezentace. Tak, tady ještě jednou to vlastně shrnu. Takže, aby jsme mohli použít ten Edo optimalizace, tak musíme si do toho našeho modelu vnést nějaké parametry, které se budou během té optimalizace měnit. Program poté to vyhodnocuje vůči nějakému cílovému kritériu, což může být, jak už jsem říkal, hmotnost, deformace, náklady. Porovnává se vždycky určitý počet nejlepších výsledků, které si můžete zvolit. Ať už je to nejlepších 100, nejlepších 20, nejlepších 5, nebo klidně mám, může stačit jenom jedna nejlepší možnost. Co je důležité vědět, je, že pokud ten add-on optimalizace použijete v kombinaci s dimenzačními moduly, tak tady se k těm nejlepším výsledkům budou přidávat pouze varianty, kde to bude všechno vycházet. To znamená, pokud tam budete mít, dejme tomu nějaký prut, který vychází na 101%, takže ten se nebude do těch N nejlepších výsledků započítávat. Tak, pokud si do toho modelu zadáte více parametrů, tady je vpravo vidíte tu tabulku z toho jednoho příkladu, které si budeme ukazovat za chvíli. Tak tady máme 5 parametrů, kde každý ten parametr může nabývat různých hodnot. A ve výsledku nám to dává už více než 500 000 kombinací, což asi je jasné, že ta doba výpočtu bude hodně dlouhá.
Takže v takovém případě přicházejí na řadu optimizátory. Jsou tady vlastně dva. Jeden je particle span, což by se dalo přeložit jako roj částic, a end colony, ta mravenčí kolonie, což je vlastně novinka v tom Edonu. Každý ten optimizátor nebo ten algoritmus se hodí na trošku jiné využití. My v těch příkladech, co budeme ještě dělat, tak v jednom použijeme ten roj částic, v druhém tu mravenčí kolonii a řekneme si, co je v danou chvíli výhodnější. Tak, takže tady jsou ty další dva modely. V prvním případě se bude jednat o takový dřevěný nosník, který je podepřený soustavou táhel a spěr. V tomhle příkladu budeme hledat pomocí těch parametrů ideální výšku toho dřevěného nosníku a zároveň geometrii toho podpůrného systému. Cílem tady bude stanovit variantu, která má nejnižší náklady. Druhý příklad bude takovýto ocelový rám, kde je vlastně rámový roh, je tady náběh a my budeme počítat délku toho náběhu a budeme také řešit vlastně způsob zavěšení tady toho nosníku. Plus budeme ještě optimalizovat vlastně průřezy, které jsou tady použité, tady v tomto nosníku a v tom zavěšeném nosníku. A cílem tady bude minimální hmotnost. Tak, já se zase přepnu do programu, tak tenhle model už můžeme dát pryč. Tak a začneme s tím nosníkem stáhlem. No, s podpůrnou konstrukcí, takže jedná se vlastně o 2D model. Ono obecně, pokud se to měli ve 3D, tak už těch počet těch variant by byl opravdu velký. Tak, takže proto je to tady ze stran vlastně stuženo nebo podepřeno uzlovými podporami. Tak, ten nosník je kromě vlastně vlastní hmotnosti a stálého zatížení, je tady ještě užitné zatížení. Vidíte, že to zatížení je vlastně proměnné. A ve dvou zatěžovacích stavech, v tom druhém je také proměnné, takže to nám vlastně geometrii té podpůrné soustavy ještě více stěžuje. Tak, parametry už tady jsou zadány, můžeme se na ně podívat, takže je tady parametr H, který nám stanovuje výšku tady toho dřevěného nosníku. Minimum je 0,3 metry, maximum pak je 0,5 metrů. Další parametry jsou parametry X1 až X3 a Z1 až Z3. Tyhle tři parametry nám určují polohu vlastně těch tří uzlů. X samozřejmě ve směru X, Z ve svislém směru. Tak mají tady všechny nastaveny nějaké meze, ve kterých se mohou pohybovat. A v těch samotných uzlech je to zadáno do souřadnic, takže poloha X je navázána na parametr X1, poloha Z souřadnice je navázána na parametr Z1 plus ještě je tam započítána vlastně polovina výšky toho nosníku. Takže jsou to vlastně ty hodnoty, které tady mám okotované. Tak, cílem tady té úlohy je stanovit minimální náklady, takže my si musíme vlastně zadat cenu tady těch materiálů, ať už jsou to tady ty táhla, nebo spěry, nebo to dřevo. Aby se nám to počítalo správně, tak
místě, kde vlastně se nám je průnik těch, toho dřevěného nosníku a té vzpěry, tak je to ošetřeno tady pomocí excentricity, tak aby se ta vzpěra ořízla o ten dřevěný nosník, aby jsme tam zbytečně nezapočítávali něco, co tam vlastně není. Stejným způsobem pak jsou ošetřeny i ty táhla. Tak, já zase zapnu ten add-on optimalizace. Tak, zaškrtnu OK. A nyní musíme přiřadit vlastně cenu jednotlivým materiálům, takže otevřu si dialog s materiály. A tady u každého materiálu mám možnost teďka zadávat buď odhad emisí nebo odhad nákladů. Tak a nastavíme si, že materiál S355, což jsou ty táhla, tak tam nastavíme cenu 1500 euro za tunu. Teď jsem si teda uvědomil, šlo by to počítat i v korunách, akorát v tom tam bylo to nastavení. Při zapínání toho addonu, tam se si mohli zvolit měnu. Už to nechám v eurech, výsledný model mám taky v eurech, takže už nebudu v tom dělat zmatky. V zásadě to asi je jedno. Tak, dřevo tady také zapneme odhad nákladů. Tady to nebudeme brát na hmotnost, ale na objem, takže cena za metr krysový dřeva bude 500 euro. Nevím, jestli ty ceny jsou nějaké reálné, snad nejsou úplně mimo, ale samozřejmě tu cenu si každý může zadat tak, jak je opravdu ve skutečnosti, takže na tom asi zase až tak úplně nezáleží. Tak a ten materiál S235, což jsou tyhle ty spěry, tak tam zadáme 1000 euro za tunu. Tak celkově nám to dává nějaké náklady 420 euro pro tu variantu, nebo pro to, jak jsou ty parametry nastavené nyní. Takže předpoklad je, nebo cíl je, dostat se na co nejnižší náklady. Takže nyní můžeme přejít k nastavení té optimalizace. Tak vidíme, že máme tady vlastně 7 parametrů, které můžou nabývat 3 až 5 hodnot, což nám dohromady dává už poměrně vysoký počet 28 000 mutací. A naším cílem, jak už jsem říkal, jsou minimální náklady. Tak asi nám bude stačit 20 nejlepších variant. Tentokrát už využijeme ten optimizátor, takže použijeme tentokrát ten roj částic. A nastavíme například jenom 2% těch mutací, takže se nám nebude počítat všechny ty mutace, ale jenom 2%, což by mělo vycházet, jestli jsme počítali nějakých 560 něco, což samozřejmě už je rozdíl, jestli počítáte 28 000 nebo 560 mutací. Jinak ty optimizátory vlastně fungují tak, že na základě nějakých už spočtených mutací dokážou poznat, kde třeba by mohlo vycházet to optimum a zaměří se na oblast té dané mutace, která v tu chvíli vychází správně. Samozřejmě ten proces je náhodný, těch jakoby příznivých výsledků tam může být víc, takže ten algoritmus postupně prozkoumá co nejvíc variant, dokud nevyčerpá ten daný počet mutací.
tady to procento vlastně záleží na tom, jak velký máme vlastně počet těch mutací. Čím těch mutací je víc, tak tím menší procento většinou stačí. Takže tady už, dejme tomu, většinou stačí nějaké 2%. Pokud by těch mutací bylo méně, tak můžeme dát třeba nějakých 5. Je to, záleží to na tom modelu, takže nelze to úplně striktně říct, jak by se to mělo nastavit. Tak, tady zaškrtnu, že je optimalizace, aby byla aktivní, a můžeme spustit výpočet. Takže zase se nám budou postupně tady nabíhat ty varianty. Tak tady vidíme 562 mutací a ten odhad toho výpočtu bude vycházet, už budou nějaké hodiny. Tak 2¾ hodiny. Tady už nám vybíhají vlastně první ty mutace. Samozřejmě je to náhodný proces, takže logicky ty první použitý asi nebudou vycházet úplně dobře. Ale je potřeba tomu procesu věřit a počkat si, až dojde na konec. Bohužel 2 hodiny 40 minut nemáme k dispozici, takže asi by vás to ani moc nebavilo, takže já to přeruším a přejdu k hotovému modelu. Tak, takže tady máme ten nosník stáhlem. Takže vidíte, že ty nejlepší varianty tu cenu tlačily pod 340 euro za tu konstrukci. Když se podíváme na varianty těch parametrů, tak vidíme, že těch prvních několik variant se vždycky liší, dejme většinou jenom v jednom parametru. Všechny mají tu minimální výšku toho nosníku dřevěného 30 cm. A pak už se tady jenom drobně liší ty hodnoty Z a X. Jestli si dobře pamatujete na to zatížení, které bylo teda takhle nesymetrické, s tím, že víc ho je tady vlevo, tak vidíte, že i vlastně ta geometrie té podpůrné konstrukce to respektuje, takže největší to rameno vnitřních sil je tady vlevo. Tak, můžeme se podívat na to, jak vychází posouzení, takže to táhlo, vidíte, vychází dokonce na 99,9%, to už je asi možná až zbytečně velká, zbytečně velké využití. Co se týče toho dřevěného nosníku, tak ten je na nějakých 89%, takže tam by se ještě asi tím možná dalo tu spodní hranici posunout trošku níž, aby jsme opravdu našli to opravdové minimum. Tak, takže můžeme se klidně ještě podívat tady na některé ty varianty, ale vidíte, že se to zas až tak moc nemění. Takže přejdeme k tomu poslednímu modelu a to je ten ocelový rám. Tak opět je to nějaký 2D výsek z nějaké větší ocelové haly. Co se týče zatížení, tak je tady vlastní tíha, stále zatížení, je tady vítr, je tady sníh. To nám dává nějaké kombinace, se kterými budeme následně počítat.
Konstrukce je samozřejmě parametrizována, takže jsou tady dva geometrické parametry, což je tady náběh a závěs, který nám určuje polohu tady těch závěsů od vrcholu. Takže když to tady upravím, tak vidíte, jak se nám to posune. Co se týče zadání těch parametrů, tak u tady toho nosníku, kde je náběh, vidíte, že tady v tom rámovém rohu je tam HA320, tady u vrcholu je ve výchozím nastavení HA280. My budeme také hledat vlastně nejen polohu toho náběhu a toho závěsu, ale budeme taky chtít vědět, jaká optimální velikost toho HA tady a tady bude. Takže tady máme vlastně délka náběhu, tady máme zadaný ten parametr náběh. Tak, co se týče tady polohy toho závěsu, tak tady už si nevystačíme s globálními souřadnicemi X a Z. Tady už vidíte, je použit parametr a tady už, protože nás zajímá vlastně vzdálenost po tom nosníku, tak už se to musí počítat pomocí geometrické funkce kosinus, kde je použit sklon střechy. Tak a co se bude ještě optimalizovat, tak ještě se bude optimalizovat tady velikost tady toho IPE průřezu. Tak, takže jo, jsem zapomněl zmínit, cílem té optimalizace je vlastně minimální hmotnost tady toho rámu. Takže dva parametry jsou geometrické a zbývající parametry se budou týkat průřezů, takže otevřu si tady vlastnosti průřezu 1, což je tady v místě toho rámového rohu. A ve vlastnostech toho addonu, teda ve vlastnostech toho průřezu, musím zaškrtnout optimalizace. To nám vlastně říká, že budeme hledat v řadě HA tu správnou velikost. Takže začneme, když se podíváme, jaké průřezy jsou HA, tak v této řadě, tak vidíme, že to začíná stovkou až tisícem, takže program v rámci té optimalizace bude hledat, který ten průřez, těch, co tady jsou, je nejvhodnější. Pokud by vám třeba nestačilo hledat pouze jenom v té jedné řadě, tak lze tady vytvořit vlastně skupinu moje průřezy, tam si zadat nějaké další průřezy a lze to vyhledávat pak také v té skupině. Tak, stejně tu optimalizaci máme zapnutou i u průřezu číslo 2, to je zase průřez, který je použit tady vlastně na tomhle nosníku, tam, kde není náběh. A stejně tak tu optimalizaci máme zapnutou také u tady toho průřezu číslo 6, což je tady ten zavěšený nosník. Tak, to znamená, že už to asi máme zadané, snad jsem na ní nezapomněl. Tak zase přejdeme do výpočtu nastavení pro optimalizaci. Tak tady vlastně vidět to, co jsem ukazoval už na začátku, že tady máme více než 500 000 těch variant, těch mutací. Je to dáno s tím, že vlastně každý průřez může mít až 24 možností. Tak budeme optimalizovat na co nejnižší hmotnost. Opět stačí nám 20 nejlepších variant a tentokrát budeme používat ten
algoritmus mravenčí kolonie. Je to z toho důvodu, že oproti tomu roji částic, ta mravenčí kolonie umí lépe pracovat s diskrétním souborem parametrů, což jsou typicky vlastně řady nějakých profilů. Je to díky tomu, že tam se lépe pracuje s náhodností. Tak, abych vám možná trochu nastínil, jak ta mravenčí kolonie vlastně pracuje, tak v podstatě je to podle chování těch samotných mravenců. Takže dejme tomu, že mravenec prostě běhá někde po lese a hledá nějakou potravu. Když najde potravu, tak urve, co může a běží zpátky do mraveniště a na cestě zpátky vlastně vylučuje nějaké feromony, které říkají těm ostatním mravencům, hele, tenhle ten mravenec šel po tyhle ty trase a nešel potravu, takže další mravenci běžejí po jeho stopě, aby se také dostali k té potravě. Chování toho algoritmu je podobné, takže na začátku ty mutace jsou voleny náhodně nebo s náhodnými parametry. Potom, když se nějaká ta mutace ukáže jako vhodná, tak vlastně další mutace se jí snaží přiblížit tím, že volí třeba sousední průřezy, sousední hodnoty těch parametrů a tím vlastně se to nadále zpřesňuje, až se podaří nakonec najít tu nejvhodnější variantu. Tak, takže já tady máme optimalizaci aktivní, takže můžu to potvrdit. Tak, i když budeme počítat jenom 2% z těch půl milionu možností, tak pořád to dělá víc než 10 000 možností. To už vám může zabrat klidně celý den. Takže teoreticky můžete to třeba pustit přes noc nebo přes den, ale musíte se smířit s tím, že vám to bude ubírat ten výkon. Pokud to nechcete, tak je tady ještě k dispozici varianta výpočet v cloudu. To znamená, že vlastně ten váš model se odešle k nám na server a tady si vlastně můžete to nechat spočítat od nás. Ve chvíli, kdy to odešlete, na serveru se to spočítá, potom je výsledek hotový, takže vám přijde e-mail, kde vám řekne, váš výpočet proběhl, můžete si stáhnout model včetně výsledků. Takže tímto můžete nechat spočítat nám, vy ušetříte výkon svého počítače, samozřejmě něco to stojí, jsou tady nějaké kredity, které počet těch kreditů se odvíjí samozřejmě od délky toho výpočtu a také od rychlosti toho počítače, který k tomu bude použit. Tak, když to nechám spočítat klasicky u sebe, tak můžeme se podívat, kolik času by to tady zabralo. Tak opět vidíte, že ty první mutace nevypadají moc optimálně, takže je potřeba to brát rezervou a vidíte 10 000 mutací, výpočet na den a půl, 37 hodin, 35, takže není to zase tak úplně rychlé, se dá dělat, takže podíváme se na výsledky. Tak, tady už máme ten nejlepší
nebo těch 20 nejlepších variant. Vidíme, že to minimum je nějakých 1,7 tuny. Bylo to nalezeno u modelu číslo 1760, takže vidíte, že ani těch vlastně většina těch variant nebo těch nejlepších variant, že já nevidím tady žádné větší, jo, tady 8400, že většinou není potřeba, aby se ty mutace spočítaly všechny. Tady ta nejlepší byla nějaká 1760. Většinou ty algoritmy fungují tak, že vlastně čím víc těch mutací je, tak tím menší procento je třeba použít. Tak, můžeme se podívat na využití, takže tady vlastně v místě, kde nám začíná ten náběh, tak tady máme využití nějakých 97%. Je tam tedy použit HA300, tady ve vrcholu HA200. Poloha toho závěsu byla zvolena optimální, tak 4 metry. Vidím, že je to tady u většiny těch variant. Stejně jako ten náběh 2,25 metrů taky tady převažuje. A zase se to mění jenom tady vždycky u jednoho z těch průřezů. Takže nejlépe vychází HA300, HA220 a zavěšený nosník pak IPE 160, které má využití nějakých 92,5%. Tak, s tím jsme došli vlastně na konec dnešního webináře, takže už vás nebudu při pátku déle zdržovat, tady už jenom shrnutí toho, co jsme se vlastně během té optimalizace dozvěděli. Nakonec ještě rekapitulace nástrojů, které můžete nalézt u nás na webu, ať už je to mapy zatížení, průřezové charakteristiky, FAQ, databáze znalostí, a nebo modely ke stažení. Webinář samozřejmě se nahrává, takže záznam naleznete během asi ještě tady po víkendu na kanále YouTube anebo na stránce toho webináře, kde jste se vlastně registrovali. Tak pokud by vás ten add-on optimalizace zaujal, tak můžete se do e-shopu podívat, jak to vychází cenově. Můžete nás třeba kontaktovat a nechat si aktivovat nějakou časově omezenou verzi nebo licenci na vyzkoušení. Pokud třeba vůbec ještě náš program nemáte, tak si přímo na webu můžete zažádat o 90-denní zkušební verzi pro celý program. Pokud budete mít nějaké dotazy, ať už k samotným programům nebo k nějakým přímo k tomu Edonu, tak můžete nás kontaktovat e-mailem na info@dubal.cz, případně telefonicky 227 203 203. Tak to už je ode mě opravdu vše. Já vám přeji pěkný zbytek dne a i víkend vlastně, takže mějte se krásně a naschledanou. Děkujeme a naschledanou.